Moni, jsi nějaká mokrá. Já bych to už nepřijde doma. Díky se to. Ty ne? Neměl nějaký vody. Hej, nějak ho vysušte. A běž takrát tady. Běž kačka. Hej! Já jsem prostě... No, vidíš, Romane, ona ti děkuje. Hej! Romane, mám nekolecí sedět. Ne, prostě mi nepomohou. To je to končat dlouho, ne? No jo, já ti taky mám rád, tak jsem trošku účný, no. Já jsem byl jeden z nich. Já viděla, že tu boru nemáme nechat. Ej, Moni, ty jsi nějaká mokrá, co se ti stalo? Naším vás. Co to je? Kam to dává? Nevím. Nevím, v čem to je. Já to klidně budu. Mít pokrytiček, jak tady dělá póza. Že to máš být? Póza musí být. Moni, to máš být. Ale ček, když to neřadíš tu. Teďka mít se vítězka mokrého trička. Hej, Moniko, za chvilku mamka přijde, dělej. Hej! Ty si to tvrdíš. Běžte pryč. Co já jsem Volka? No tak vypadni. Ahoj! Ahoj, Lucko! Počti na mě nejkaty. Hej, to jsou hajn. Že by si tě u toho natáčela? Pojď, Moni, pojď. Ať mi Romani Dej pózu. přišlo. Ano, Moni, póza. Onen víš, ano, Niky, ne, pomalinku. Teď pomalinku, pěkně, 3 pátek, tak, no to už ho nevím.